Show pokračuje. Vy dnes asi budete zpívat. Ano, svoji vlastní písničku. To potom svědí. Strašně jsem se do vás zamilovala a chci od vás slyšet víc a víc a víc. Zabávajte se. A zase je to červený. Tento raz zostanete v němom úžase. To nechcete. Česko-Slovensko má talent. V středu o 20:40 na Jojke.